Tak. Čau lidi, my vás zase zdravíme po nějaký době. Jsme tady opět s Kubou, s Tomášem. Dneska jdeme točit, začínáme nový série. Ty série budou de facto zásobníky cviků. My se budeme snažit shrnout vám nějakých pár takových těch základních, mých oblíbených cviků na různé partie. Vlastně uděláme sérii těch videí úplně na celé tělo. Dneska jsme se sešli, začneme hrudníkem, protože všichni to máte asi nejradši hrudník, že jo? Tak jsme si řekli, čím začít jiným než prsama. Takže my natočíme sérii cviků na hrudník. Ty série cviků budou rozdělený, vlastně jedno video bude na horní část hrudníku, druhý video bude v uvozovkách na střed hrudníku a třetí video bude na dolní část hrudní koše. Jo, takže my nebudeme dlouho zdržovat. Myslím, že tohle video vám pomůže nebo přinese vám nějaký poznatky, jak se orientovat v těch cvicích. Pak z těch videí si budete moct vybírat vlastně se skupení toho tréninku, toho hrudníku a takhle my budeme pokročovat ve všech vlastně ostatních partiích. Takže jsme zase v Olympii Hostivaři a my půjdeme na to. Tak, začneme teda, jdeme horní část hrudníku. Začneme de facto tím nejzákladnějším cvikem na horní část hrudníku, což je bench press hlavou nahoru, nebo tlaky hlavou nahoru s velkou osou. A pak přijdeme dál. Takže to, co vidíte, to máš. Když zaujmete postoj základní, máte pevné nohy, vypnutý hrudník, lopatky stažené k sobě hodně. Jo, hlavně u těch hrudníků, když jdete horní část hrudníků, je strašně důležitý, abyste furt tlačili hrudník nahoru. Nikdy se vám nesmí stát, abyste hrudníkem propadli a ty přední delty by přebrali spoustu práce. Jo? Takže u toho hrudního koše, když prostě jdete tu vrchní část těch prstních svalů, musíte fakt mít hodně ty lopatky stažené k sobě a ty ramena tlačit dolů a pod sebe hodně, jo? Abyste byli vyprsaný. Podívejte se na to. Jo, takže vypnout hrudník pořádně. A jdete. Pojď to až dolů. Až dolů, Kubo. Tak. Na dotyk. To je ono. A víc klíční kosti. Sem. Jo. Jo, pokládáte to na klíční kosti, na tu část toho vršku hrudního koše. Nepokládáte to nikdy na spodky těch prsou, ale chcete hrudní část velkou tím. Takže vždycky klíční kosti. Jo, lofty nepropínáte, jenom čistě v hrudníku. Super, co ucho? Ucho by měl být vždycky do pravě úhle ideálně. Někdo jezdí jakoby široký úchopy hodně, nikomu vyhovuje. Zase čím širší úchop, tím už jakoby víc, sice máš větší šance, že zacílíš hlavně prsa, ale je tam daleko větší pravděpodobnost toho, že když bude zvedat velký váhy, tak si odrovnáš vlastně rotátory ramen. Plus je tam hodně, jako můžeš natrhnout ty prsní svaly. Jo, samozřejmě čím větší jakoby rozsah pohybu, tak ten rozsah je jakoby krátký, že máš tu ruku a jdeš jenom krátce s tou činkou, což mají hodně lifteři třeba dělej. Čím máš jakoby ty ruce blíž, ta dráha pohybuje dlouhá. Ale se blíž, jakoby bych čekal, že víc zaberou ty ramena, ne? Neberou, samozřejmě. Čím jakoby, proto když jdeš třeba jakoby tricepsy, máš úzký, tak jde hlavně triceps, když si nedáš pozor, zaberou i ramena. A když si dáš přesně do pravý úhle, kde je to ideální jakoby na ten hrudník, tak je to lepší. Když nechcete jezdit volnou osu, tlaky na té volné ose, můžete přejít na multipress, který de facto je bezpečnější, nemusíte držet rovnováhu, je to výhoda. A třeba u té levičky, když máte někde takhle tu levici samostatně, nemáte možnost vlastně s tím úhlem měnit to. Jo? Ten úhel je pevný, takže vám nezbývá, tenhle už úhel je dost jakoby drasticky vysoký, takže už stejně, ať chcete nebo ne, vám hrozně pomůžou ramena. Takže když chcete to trochu korigovat, můžete si jít na multipress, kde tu levičku máte zase menší úhel pohybu, jo, ten rozsah je trošičku lepší. Zahádí to mé záhnout. Když to trochu sem blíž, ty máš trochu jiný stavěný těla než to. A zase, když se podíváte, ať to kopíruje kolem těch klíčních kostí, jo, až dolů to má, pojď. Tak, super. Princip je stejný. Stažené lopatky zase, ramena dolů pod sebe, nepropínat lokty a pomalej opatrný pohyb, ruce v pravém úhlu. Nohy víc pod sebe, tak.
natáčí. Jo, počkej Kubo. Zase, jak jsme říkali, tady jsme teď jeli trochu menší sklon, tím líp zacílíme ten hrudník jako takovej, nejdou už tolik ty přední ramena. Jo, zase je to o vás, můžete si dát buď ten prudkej, jako jste měli na té volné ose, nebo menší sklon, nikdo může dát až dolů, už je nesmysl, nikdo tam dáváš taky ty kolečko je níž, ale to už budete hrozně nízko zase. Jo, výhoda multipresu oproti volné ose, jak jsem řekl, můžete si s tou lavicí hrát, hledat si jiný úhel. Tím, že to máte ve hodících tyčích, nemusíte se bát o tu stabilitu toho těla, vlastně to chrání za vás. Vy se soustředíte na tu čistou práci těch prstních svalů. Tak, viděli jste velký osy. Teď k tomu tím klasickým zase cvikům půjdeme na jednoručky. Princip bude úplně stejný. S tím rozdílem, že půjdeme na cviky s jednoručkama. To znamená, výhody jednoruček jsou v tom, když máte nějakou disbalanci tělesnou, když zabíráte jednou prostě stranou těla líp a jednou hůř. Činky vám pomůžou ty jednoruční ty detaily jakoby trošku dorovnat, tu nerovnováhu malinko sladit a srovnat. Jo, když prostě máte jednu stranu silnou, druhou slabší a budete furt zdi velký osy, nikdy prostě tu disbalanci ani trošku nesrovnáte. Furt tam na ty velký osy můžete jedna strana zabírat víc a vy to nepoznáte. Jo? Tam pak, kdybyste vás někdo natočil, jak cvičíte s velkou osou, uvidíte třeba, že jste křivý, co si vám s těma jednoručkama bude líp jakoby ten problém napravovat. Jo? Takže je to na vás, s čem se najdete, někomu víc sedí jednoručky, někomu velká osa, ale pokud máte disbalance a i celkově já doporučuji opravdu to hodně střídat a dávat přednost těm jednoručkám jako takovým. Třeba na těch jednoručkách nebudete dělat takové váhy, ale to protažení těch svalů je tam lepší, což je další výhoda jednoruček, je tam lepší protažení, dostanete se níž než s tou velkou osou a každá ta strana musí pracovat líp, to sami nahoře se to ukážete dostat do větších kontrakcí, ne když máte velkou osu, kde ty ruce jsou furt stabilní, s jednoručkama můžete jít víc k sobě, takže ta kontrakce je tam prostě daleko silnější, půjdeme na to. Jak jsem říkal, hlídejte si to, abyste jeli v klidu, pomalu, kontrolovaně, lokty si lehce rozevírejte do strany, ať nejsou příliš nehrostá, když se ten vršek, ty lokty jsou víc ve straně a máte malinkou vejš, Kuba vám to ukáže. Tak, květní hrudní, Kuba hodně. A nema. To je ono. Pěkný. Jo, to je právě ta výhoda jednoruček, když se tady dostanete s nima k sobě a ta kontrakce v tom hrudníku pak je daleko silnější. To je ono. Jo, vidíte, ten rozsah pohybu je volný, prostě máte daleko víc volnosti, líp si pohrajete s těma prsama. Skvělý. Super, takže. Jo, se říkám, za mě, kdybych já si měl vybrat, vždycky doporučím spíš ty jednoručky než tu velkou osu. Velkou osa benefit toho, že můžete cvičit s většíma váhama a máte takovou větší jistotu. Benefit jednoruček je větší rozsah pohybu, silnější kontrakce, vyrovnání disbalancí. A když pak zesilíte a umíte mít dobrý držení těla, i s těma ručkama se dostanete na perfektní váhy, vůbec se toho nebojte. Tak, to je takový to typičtější, základnější cviky. Teď vám ukážu variantu klasického bench pressu na rovné lavici, ale s tím, aby to mělo zacílení na horní část hrudníku. Je to cvik, který není tak, je taky nezvyklý cvik. Přinesl před prostě nějakýma 40-50 lety Vince Gironda. Dneska už se to prostě hodně zapomene, zkusit ten cvik se skoro nedělá. Taky není úplně bezpečný, ale je to taková varianta prostě toho, co můžete dělat jaký s převahou na horní část hrudníku. A sundáme to. Bezpečné? Nebezpečné, ne? Tak, tím, že ten cvik je nezvyklý, já vám ukážu techniku u Kuby. Ten úchop tady musí být malinko širší, než je klasický bench press vlastně. Je trochu širší. Tak, dobrý. Zase zpevnil lopatky, stáně hodně. Tak, vyhákni to. Tak ne, takže dej to zpátky. Musíš dopředu, Kubo, dopředu. Ještě. Jo, musíte u tohohle cvikují trochu dopředě, když nemůžete tam tahat takový váhy. A je dobrý mít u tohohle sparinga, který vám vždycky pomůže, protože je to nebezpečný cvik, jdete na krk, tu osu. Jo, takže bacha na to. Tak, vypni hrudník hodně. A pojď až skoro na krk, Kubo, jo. Ještě víc na krk. Tak. Tak jdeme. A výtlak. To je ono. Pomalu až na krk. Tak. A výtlak.
lokty do strany. Vytlač, téma. Vytlač, ještě. Znova. Skvělý, stačí, stačí. Jo, jak říkám, u tohohle, když si nejste jistý, nebo jste nějaký začátečník, nebo jenom lehce pokročilý, tak začněte si od malých váh, ten trik je nebezpečný. V ideálním případě fakt ta činka jde na krk, takže když si dáte něco, co dnes dáte, tak vás taky může udusit, bacha na to, že ideálně je sparring partneru toho a začínat od lehkých váh opravdu. Jo, ten cvik už kvůli rotátorům prostě ramen nemůžete dělat velký váhy zbytečně. Tak, dáme si poslední tlakový cvik a bude to tlak na stroj Hammer Strength. Ne každý fitko má prostě hammery, někde máte Cybexy, je spoustu firem, jo, někdo má prostě nějaký třeba starý technogymy, vždycky je to vlastně nějaký stroj, hammer je nakládací tenhle ten, můžete mít celičko, je to jedno, každý fitko má svoje, berte to jako tlak na stroji, jo, pojď na to. Důležitý je vždycky mít tu hlavičku nastavenou tak, abyste to měli opravdu nízký a šlo to na hořejšek. Tak pojďte, kuc. Jo, ty madla vždycky byste měli mít v úrovni těch klíčních kostí nebo lehce pod nima. Aby to mělo správný zase lokty, pravý úhel. Tak. Dej si níž ty lokty, Tome. Níž, ještě níž. Ještě. Tak, super. 4, 8. Teď je to. Zase plný rozsah pohybu, hrudník furt venku. Jo, ten sklon je hodně vysoký tady u toho hammeru, takže zase si dává pozor, ať ty lopatky nikdy nepustíte. Furt je mi stažený a furt tlačí ten hrudník proti, jak v negativní, tak v pozitivní části pohybu. To jsme ukázali si variace tlakových věcí na prsa, teď půjdeme na ty rozpažovací. Dáme si rozpažování s jednoručkama. Zase, bude ten princip té lavice je stejný, můžete jít menší nebo větší sklon. My zase začneme u těch 35 stupňů, což doporučuji já. Ten větší bych už zbytečně nechodil, je to fakt zbytečný. Stejně lidi dělají velký mosty a dostávají se do toho úlohy. 35 stupňů, bohatě vám to stačí na ty prsa. Jo? Tak pojď, Kuba. Nebo Tom, co chcete. Ten ještě pije. Ten vydechává ještě. Takhle úplně nebo? Tak, tak takhle necháme, jo, nedávej to k sobě a necháme tam vždycky nějakých 20 čísel rozestup. Tak pojď na to, vypni hrudník pořádně. Nech si tam víc místa, jo. To je ono. Zkusit trochu víc vytočení, chce tak. Jo, jak vidíte u Tomáše, důležitý tady je zase plný rozsah pohybu, ať v té dolní fázi máte velký protažení těch svalů. Jo, ať se to hezky protáhne, ten prsní sval. Jo, když se podíváte na to protažení, jak to pracuje. Čím hloubš, tím líp pro vás. Nahoře nedopínejte ty činky k sobě, tím, že to je činka a dáte je příliš k sobě, ztrácí to napětí v prsní svale. Tak vy chcete furt to napětí tam mít, proto končíte v téhle fázi. Když už vidíte, Tomáš nedává ty činky úplně k sobě, tu spodní část, což já doporučuji právě u té horní části hrudníku. Kdybychom šli spodek, tam můžete mít ty činky víc rovně. Ale tady furt lepší zatížení je v této fázi. Super, Tomáš, super. Dobrá, dost často se mi rodí, že právě nahoře vím to vypustit. Jo, to je přesně ono. Že ta volná má prostě tě tady vypne, že jo? A když neumí člověk kontrolovat ten hrudník jako takovej, ten sval, tak samozřejmě vypne. V podstatě odsaď sem zabírá i pak už přesně, ne. Přesně tak. Dobrý, super. Jenom taková věc, ty jsi tady říkal pokrč lopty. Já jsem třeba naučený jezdit vyloženě s natazenýma. Je to příručkově, příručky učí mít ty ruce co nejvíc natažené. Ale to pokrčení jako je lehčí. A ve finále, jestli máš takhle pokrčený, nebo takhle, tam už není jako velký rozdíl na to prso. Tam už je to o tom, jak ty se moc soustředíš. Ale ve chvíli, kdy si dáš nějakou větší váhu, tak v tuhle chvíli vynakládáš strašný tlak jako na ten ramenní rotátor.
to přetažení je hrozný. To samý ta bice třeba šlacha, když to je příliš natažený, tak je to nebezpečný. A tohle bohatě stačí, velmi taky extrém toho, že ty lidi mají takhle ruce a dělají tohle. A místo jakoby rozpažení je to tak, takový jakoby tlak, že jo. Ale tohle už je přílišný zase, já už tohle neuznávám jako vůbec. Lehký pokrčený, ideální věc. Jo. Prvně fakt takhle jsou ty ruce furt pokrčený. Jo, nemusí být úplně natažený. Tak takhle velký je nemám, ale OK. Jo, a ty se jim dáš takovýhle protažení. Takhle jsi to mě dělal ty. A když máš tu ruku takhle, tak ti to stačí bohatě. Uh-huh. Tam jde jenom o to, aby si furt... To je vlastně úplně, tohle je pokrčený, ale jde o to, jak ty moc dokážeš procítit hrudník a protáhnout to jenom v té části toho hrudníku, abys netáhl tím ramenem do toho. Jo. Takže fakt jde o to jenom mít ty lopatky furt stažený. Přijdeme ke kladkám a budeme jeden ze cviků, jsou to spodní kladky, který vlastně žádný jiný cvik vám nedokáže tak dokonale zacílit tuhle tu oblast prsou, horních prsou, jako kladky ze spoda. Je to tím, že tam je neustálý napětí u těch kladek, takže vy jdete ze spoda nahoru, zatnete ten sval hezky dovnitř a napětí je stálý, což vám prostě ty jednoručky neposkytnou nikdy, kdyby se stavili na hlavu. Jo, ukážeme se s klukama, pojďte. Jo, důležitý je u toho provedení přesně mít lehce pokrčený ty ruce, jít šikovně, lehkým obloukem ze spoda, přesně Tomáš to jede šikovně. Jo, jsou lidi, kteří opravdu, když neumí zacílit, tak jedou ze spoda hodně na ty přední delty, což už není úplně ideální. A musíte se soustředit hlavě na tuto oblast těch svalů. Jo, vlastně taky, kdyby se nám to označil, tuhle část, to je pro vás hlavní při tom cviku. Tohleto. Žádný jiný cvik vám to nezacílí tak dokonale. Tenhle cvik na tu oblast vnitřních prsou zase. Ty rozpášky s činkama jsou spíš na ty vnějšky, protože nedotahujete do středu. Tenhle cvik nazílí hezky ten střed prsou s tím rozdílem, že to jde ještě hodně jakoby do toho vršku, když se dokážete v té hlavě na to soustředit. Ta hlava je strašně důležitá, abyste přenášeli to zatížení. Jo? Kladkují věci. Teď vám ukážu ještě variantu. Nevím, jestli to hodně z vás pochopí, každopádně zkusím asi variantu na pekdeku. U toho butterfly se hodně na to soustředit, protože to provedení bude na střed hrudníku a na vršek hrudníku hodně podobný. Tam je fakt rozdíl toho uchycení pár centimetrů jenom, takže je to o tom soustředit se na tu dokonale v té hlavě, abyste se dostali do toho vršku. Jo. Nedávejte si tam přílišný váhy zbytečně. Pojď rovno, Kubo. Jeden si to vždycky vejš, potím stoky, vejš. Tak, a druhou taky. A je to o tom držet ty lokty hodně vysoko a zase jdeme na to. A se říct si to lehce. Jo, a je to už jenom o té hlavě, ten butterfly, abyste to fakt přenášeli do toho vršku, až sem do toho lehce, do toho středu. Takže vždycky mít vysoko ty ruce. Zmáš, hodně se vidět, prostě to je ono. Tady zase je výhoda toho, že samozřejmě, když byste tu bradu přitiskli na hrudník, nikdo to používá jako pomůcku k tomu, aby procítil hrudník líp, ale ve finále, když tu bradu zvednete a jde vám hlavně na ten vršek prsou, máte pak silnější protažení a ta horní část toho hrudníku se líp protáhne. Takže je to lepší varianta ten hrudník zvednout. Jo? Ale samozřejmě pro někoho, kdo neumí cítit prsa, tak zase ta brada dolů na dotek toho hrudníku mu pomůže kontrolovat si to. Takže je to zase o té vaší hlavě. Ale samozřejmě je to protažení silnější, když dáte bradu nahoru a ty svaly mají lepší rozsah v tom protažení a líp se do toho dostanou. To už, ale je to zase, říkám, je to o tom soustředění jenom. Jo? Takže za mě teda takhle, co jsme viděli, ukázal jsem pár cviků na vršek toho hrudníku. Kdybych si vyloženě měl vybrat nějaký můj oblíbený cvik jakoby na vršek, byly by to asi jednoručky na lehce šikmý lavici a nebo tlaky na multipresu s velkou osou. Tož by byl jako základ pro ten vršek těch prsou. Jo, někomu může se samozřejmě něco jiného, ale za mě doporučení jednoručky, lehce šikmá lavice, 35 stupňů úhel a nebo pak multipres jako takovej klasický. Říkám, těch cviků je i malinko více, ale už to spíš o to už jsou prozkušený lidi, kteří opravdu umí ty svaly ovládat a dokážou jakoby opravdu detailně se s tím hrát, s tím pocitama těch svalů. Tohle je pro vás základ, vyberte si z toho vždycky aspoň jeden ten cvik a zařaďte ho do té kompozice toho hrudníku.
pokud vám zaostává horní část hrudníku, začínejte tím cvikem. Jo, vždycky ten trénink těch prsů začínejte horní části toho hrudníku, pokud vám zaostává velice. Dokud máte hodně sil, dokud ještě nejsou termény potřebovaný, ať se dokážete na to soustředit. My budeme teď pokračovat, každopádně půjdeme na střed hrudníku, ale tímhle videem se pro dnešek loučíme a v příští části vám ukážeme střed hrudníku. Takže i s klukama se uvidíte příště. OK? Jdeme dál.